když večer s tebou není. Mraky lehce s větrem mizí, stesk se stále někde vznáší. Melodie touhy srdce tíží. Slunce už je dávno bledé na cestě, kde dlouhý stín padá. Budu tě navždy milovat jen ve vzpomínkách. A když přijde deštivý den, já jdu zase známou cestou. Déšť mi smáčí celé rameno, smutné tóny jen tak náhodou znějí. Věděla si to, má jediná lásko. Miloval jsem tě moc a hluboko a po celý život nikdy nezapomenu. Miloval jsem tě z dindě vdivě v růžemi. Stará růžová zahrada, ta už vadne, moje bolestné srdce pomalu chřadne. Pohřbívám teď krásné sny, navždy budu žít s těmi nejhezčími vzpomínkami. Navždy budu žít jen se snem milovat tě. Chiều nay yang mây theo theo bi